posledním domácím zápase se utkali hráči příbramských Kocourů s hostem z Benátek. Zcela jasně ovládli celou hru a zaslouženě vyhráli 3-0 na sety. Tak hráli jsme velmi dobře, první set nám vycházelo úplně všechno, druhý set byl trochu vyrovnanější, uhráli jsme koncovku a ve třetím setu zase jsme předvedli dobrý servis a dobrou obranu a hráli jsme dobře na ztrátu, takže doufám, že divákům před Vánocem a jsme udělali trochu radost, vyhráli jsme za 3 body a ještě nás teda před koncem roku čeká 29. prosince výlet do Zlína, takže ještě máme jeden zápas, ale teď si jdem užít Vánoce a pak 26. začínáme znova s tréninkem. No a protože s fanouškama se tady uvidíte až v lednu domácími, tak co byste jim popřál do nového roku a na Vánoce? Tak určitě přeju všem hodně zdraví, jsem rád, že chodí v tak hojným počtu, doufám, že v roce 2019 nám zůstanou věrní, budou chodit a super takhle pozbuzovat a my se jim budeme snažit za oplátku zase ukázat hezký volejbal a nějaký pěkný vítězství. Tak já musím říct, že v prvním setu nám vyšlo úplně všechno, rychle jsme odskočili, dařilo se nám servis, od toho se oddělala obrana, měli jsme i štěstí. První set byl rychlej, nicméně potom, jak to klasicky bývá, když ten první set nám, nebo manšaftům vyjde dobře a rychle, tak ten druhý bývá o to těžší. A to se potvrdilo, pak jsme se chvilku táhli, nicméně, ale zase jsme nějaký balony ubránili, dali jsme nějaký esa a zase ten druhý set vyhráli. No. Ve třetím setu mi přišlo, že se do toho nemůžeme úplně dostat, nicméně zase musím říct kvalitním servisem, kvalitní obranou a nějakou stabilní hrou, hlavně na ztrátu, jsme dokázali ten třetí set urvat v náš prospěch a tím celý zápas, za což jsme samozřejmě šťastní. Teď nás čekají Vánoce, tak co dělají hráči o Vánocích třeba? Co budete konkrétně dělat vy? No, samozřejmě ty 2-3 dny, jak jsou svátky vánoční, jsme doma, nicméně už 26. večera se tady musíme sejít, protože mezi svátky hrajeme ve Zlíně, to znamená, tady se normálně trénuje, ale samozřejmě štědrovečerní večeři máme všichni doma, ač některý toho kapra moc nejí, hlavně cizinci, tak my si ho rádi dáme v kruhu rodinném všichni. No. Já bych chtěl poděkovat všem divákům, fanouškům za podporu v letošním roce a doufám, že budou chodit minimálně ve stejném, ale i ve větším počtu a my se moc těšíme na příští rok a hlavně zdraví a štěstí. Na závěr ještě proběhla za velkého zájmu fanoušků autogramiáda a prodej nového kalendáře. Kalendář nafotili hráči, letos byli hráči jako horníci. Fotili jsme to tady samozřejmě v Příbramských dolech. Celý tento nápad, kde fotit a jak fotit, tak zprodukovala Hanka Šmejkalová. A nafotil nám to Dan Sklenář, bývalý volejbalista, známý fotograf. Kalendáře jsou v prodeji vždy při volejbalovém utkání a poté ještě v roce 2019 na začátku roku můžou lidé si kalendář zakoupit v Vinotéce Bobule na náměstí 17. listopadu, takže tam jich je dost, a nebo případně, kdyby byla velká poptávka, tak dodáme.